Romane, na barážový zápas docela divoká přestřelka. Co jí způsobilo podle tebe? No tak přestřelka to byla, ale my jsme berli 3-1. Měli jsme to sehrát trošku jinak, no, trošku víc jakoby bránit a bohužel jsme dostali vlastně na 3-3, pak jsme za 6 vteřin jsme dali gól na 4-3 a místo toho, aby jsme bránili a prostě hráli jednoduše, tak jsme tu třetinu prohráli a pak už jsme prostě bohužel jenom se snažili s tím zápasem něco udělat, ale nepovedlo se to. Ta prostřední třetina, ty už si to naznačil, čím byla způsobena ta okénka v defenzivě? No tak tam vlastně jakoby jsme si špatně, podle mě jsme si špatně jakoby nabírali ty hráče a ty beci to neměli vůbec jednoduchý, protože vlastně jejich útočníci se rozjeli a v plné rychlosti dostávali puky a ty beci vlastně dá se říct de facto, že neměli takovou rychlost jako oni a tím se to stalo. No. Jak velkou ránou byl pardubický gól v podstatě v poslední vteřině nebo skoro se sirénou na konci druhé třetiny? No tak rána to byla velká, no, protože kdyby to skončilo jakoby 4-4, tak se s tím ještě něco dá dělat. Ale tím, že vlastně jsme, dá se říct, že jsme si to prostě pohnojili takhle a ještě jsme dostali toho góla, tak soupeř byl na koni, no a my jsme prostě si řekli do třetí třetiny, že hokej se může stát všechno, šli jsme do toho, ale bohužel to nevyšlo. Myslíš, že právě tenhle gól Pardubic na konci druhé třetiny byl zlomovým okamžikem zápasu, nebo bys ho viděl někde jinde? Řekl bych, že asi jo, no, že ten gól 16 desetin sekundy před druhou třetinou, že to byl on ten gól. Pojďme k tobě, kdy naposledy v kariéře se ti povedlo dát 2 takhle rychlé góly po vhazování? No, tak myslím, že to bylo loni v Karani vlastně s Kubou. Máme to takhle nacvičený a už spolu hrajem dlouho a vždycky jsme to zkoušeli, ale myslím, že loni nám to vyšlo až dneska. No. A 2x v jednom zápase, protože ty si vlastně, jak už jsi zmínil, dával 6 vteřin po tom golu Pardubica, pak to bylo za 20 vteřin. 2x takhle v jednom zápase, to se nevidí tak často. Nevidí, no, ale my jsme prostě si řekli, že si budeme jezdit dolů pro ty puky, ať ty beci to mají komu dát, protože to mají taky těžký a tak jsme se tam sjeli a Rony mě krásně našel, mě to teda trošku uteklo, naštěstí tam byl chrpiš, tak mi to jenom přisunul a pak gol. To znamená secvičené signály, jak už si naznačil v předcházející odpovědi? No, tak ten druhý to není nějaký secvičený signál, spíš jenom jakoby taktický věci, že prostě jezdíme dvojitý sětí a takhle to vyšlo. Ty jsi po druhé za sebou získal 2 body, ale asi spíš převažuje hořkost z té porážky, je to tak? Tak určitě, prostě kdybychom vyhráli a neměl jsem ani bod, tak je to určitě lepší než takhle, no.